můžu? Ale sluníčko bych mohl zvládnout. Tak jdem na něj. Tak namoluj kolečko a namazluju ty. Paprsky. Paprsky. A nebo já kolečko, ty paprsky. No jasný. Ještě ne, že tady na naší škole máme založený filmový klub s názvem Jeden svět. Funguje už tady druhý rok a vždycky pořádají jednou nebo dvakrát za rok takovou akci pro vás, pro všechny. Právě jsme tady ve třídě 4B a tady se nám nabídli pár lidí, že nám poskytne rozhovor o filmové noci, takže zde prosím. Tohle jsem na jiné škole ještě nezažila, takovýhle parádní akce a já se nejvíc těším na dokument Hitler, Stalin a já, protože mě hrozně zajímá tato tématika. Jdou taky někdy vnímat sté, jdou taky někdy vnímat sté, jdou taky někdy vnímat sté, někdy vnímat z té jisté, že nás to nedojímá z té, že nás to nedojímá z té jisté. Dobrý den. Dobrý den, my tady těšíme. Těšíte, a co těšíte? Tady ty rudy je to hrozně namáhavá práce, ale... Já vidím, umíráte, že jo? Umíráte, ukažte mi, jak umíráte. Černý kašel, hrozný podmínky tam jsou. Tady vidíte, že dělníci pracují úplně v neúnosných podmínkách. Tady teďka můžete vidět dělníka, jak se snaží najít nějaký kousek rudy. Za to povstalci jsou tady všude a zdá se, že je to fakt problém. Mám pocit, že hra se povedla. Co bylo vaším nejdůležitějším cílem? Pro nás byla asi jediná předem definovaná myšlenka, že se do toho mají vžít. Aby tak nějak ještě víc prožili ty filmy, což se splnilo, jo, za všech předpokladů, všech podle té zpětné vazby. Stačí, říká Jana a pokračuje. Matoušová nemůže být pionýrka, protože její otec byl vykořisťovatel. Ale tatínek byl obchodník, prodával v krámě. No právě, vykořisťoval zaměstnance. Ale tatínek měl jen jednoho zaměstnance a to byla moje maminka. Ticho. Všechny oči jsou upřeny na mě. I oči paní učitelky. Přece ho znala, chodila k němu do papírnictví nakupovat. Chvíli se na sebe díváme, pak soudružka učitelka sklopí oči a nic. No bylo to hodně drsný, ale hodně poučný. Zatím je to dost dramatický. Viděla jsem, že jednak nic je všude tak dobře, jak se vydaje. I některé děti nemohou chodit do školy. I musou pracovat. A takhle to vypadalo po ránu. Všichni ospalí. Nikomu se nechce stávat. Čeká nás další učební den. Já si myslím, že se filmovalo, co povedlo.